Milí vodnáři, vy máte našlápnuto, něco vás drží zpátky. Je to nějaká patrně emoční, buď to lítost, nebo nějaký jiný háček, nějaká možná společná minulost s někým, co se po vás chce, abyste přehodnotili. Takže vy se v tuhle chvíli tak jako máte tam část svojí osobnosti, která se vám motá trošičku v nějakých starých věcech, s kterými máte třeba buď to pěkné vzpomínky, nebo naopak byla to velká část vašeho života. Po vás se teď chce vypustit se z toho kamrlíku malinkýho, kde sám sebe držíte, zavřít tam dveře a vykročit na tu plavbu, na tu cestu, kterou už stejně jako zažíváte, ale tohle vás drží zpátky. Máte něco někde, co potřebujete doprožít, douzavřít, dopochopit, anebo prostě zkrátka přestat to dotovat. Patrně je to nějaká komunita, nezdá se to být jako prostředí nebo něco. Je to opravdu nějaké rozhodnutí, buď to k někomu patřit, někam patřit, nebo nějak o sobě smýšlet. Můžete toho dotyčného nebo tu dotyčnou, nebo ten okruh těch lidí, můžete ho v tuhle chvíli opustit nebo přestat dotovat a nic se nikde nepokazí, nic se nikdo na vás nebude zlobit, máte to požehnaný, čeká se jenom na vás a jste to vy, kdo se kotví někde v nějaké minulosti, která vás úplně jako nepodporuje vaši hojnost a blaho a vypadá to, že se na vás nikdo nebude zlobit, pokud to rozhodnutí jít dál uděláte, že vlastně všichni už o tom dávno ví, že už jste někde jinde vlastně a vy se stále vracíte do nějakého starého třeba rodného domu v uvozovkách za lidmi, kteří ano, byla tam nějaká společná minulost, jo, já nevím, třeba přátelé z dětství, když jste byli malí, něco.